Dobrý večer, vážení diváci televize Barando. Vítejte u jasně a stručně, u každodenní glosy o aktualitách. A dnešní glosa samozřejmě bude o koronaviru. Tohle jsou včerejší čísla. 2913 nakažených. Jenom pro rekapitulaci. Pro ty, kteří kritizují, že to není nejdůležitější číslo, tak já říkám ano, není to nejdůležitější číslo, ale řekněme si k ním několik dalších čísel z těchto lidí, kteří jsou nakaženi, se rekrutují ti, kteří jsou hospitalizováni. A z těch, kteří jsou hospitalizováni, se rekrutují v uvozovkách ti, kteří jsou bohužel v těžkém stavu. A ti zemřelí logicky jsou tím posledním a nejsmutnějším článkem tohoto pomyslného řetězce. Ta situace není dobrá. Ne, není. Je plus minus stejná, jako byl minulý týden. A to je vlastně vítězství, protože ona mohla být daleko horší. Snad příští týden nás nesklame, snad ta stabilizovaná čísla znamenají, že ta první opatření, jako jsou ty roušky ve vnitřních prostorech, fungují. Já se teď v této glose nebudu pouštět do kritiky vlády, do pitomostí, které vláda udělala. Bylo by to jednoduché, protože těch pitomostí udělala celou řadu. A konec konců o pitomostech vlády. O tom, co nezvládli, ať už je to chytrá karanténa, ať už je to trasování, ať už je to ten slavný semafor, ať už je to příliš brzké rozvolňování. O tom mluvím každý den. A nepochybně o tom mluvit budu. Teď bych chtěl mluvit o pitomosti, která mě šokovala. Představte si to. A tentokrát to tedy není pitomost vlády, ale vychytralost, hloupost, ziskuchtivost soukromníků. V Praze existuje klub Cross. Jakýsi klub, já ho neznám, pravděpodobně taneční, který teď logicky má problém s tím, že je zavřen, protože od 10 hodin do večera do 6 hodin do rána všechna restaurační zařízení jsou uzavřena. A i do té doby, do těch 10 hodin do večera, nemůže být více než 10 míst k stání. To znamená nějaké hopsání a tancování a fandění populárním rokovým skupinám v uzavřených prostorech je de facto vyloučeno. A ano, majitel toho krosu, toho klubu přišel o peníze, to jo. To je pravda. Chápu, že je naštvaný, ale já vám popíšu, co vymyslel. On říká, náš klub zavíráme v 10. A v 10 hodin 01 to přestává být klub a je to filmové studio, nebo televizní, nebo jaký. A my tam uh, netančíme, nepijeme alkohol jako v klubu, ale my natáčíme studentský film. S chodou okolností při natáčení toho studentského filmu ti lidé tancují, hraje hudba a pijí alkohol, ale kdybyste si mysleli, že je to volná zábava, tak není. Je to natáčení studentského filmu nebo televizního seriálu nebo něco takového. To jsou ale hlavičky, že jo? Chápu, že u soudu jejich advokát bude říkat, že se nepříčí zákonu. To jo, to je možný a záleží na tom, jak soudce se na to bude dívat, ale příčí se zdravému rozumu. To přeci není možný. Celý stát Všichni naši obyvatelé jsou přímo nebo nepřímo ohroženi koronavirem, buď po zdravotní stránce nebo s rizikem ztráty práce, neschopnosti spláce závazky a tak dále. Celý stát odezírá vládě zertů, co dělat proto, aby se ty nepříznivé scénáře neopakovaly. A ti leti chytráci vymyslí to, že to není tancování, ale natáčení filmu. Tak já bych chtěl poprosit všechny potenciální chytráky, kteří by chtěli nějakou, nějakou kulišárnou obejít eh, zdravý rozum, ať to teď nedělají, ať si to schovají na dobu, kdy nepůjde o zdraví a zkusí obejít nějaké nařízení, to jo, ať se pustí do boje se státní zprávou, ať už je to hygiena nebo finanční úřad. Uvidíme, kdo vyhraje, ale teď poprosím, tady jde o zdraví, nedělejte to. A to se týká i těch různých pořadatelů běhů a podobné věci. Přeci všichni víme, že ten virus se přenáší stykem ostatních lidí mezi sebou, blízkou vzdáleností, přenosem kapenkami, při křičení, dýchání. Mluvení, zpívání. A přestože Praha je na červeném semaforu a počet nakažených je ve stovkách, a otevřeně se hovoří o tom, že příští týden bychom mohli mít problém s počtem lůžek v nemocnicích na jednotkách intenzivní péče, mimo jiné s ministrem Primulou o tom jednal primátor Hřib, tak jsou chytráci, kteří pořádají běhy. A aby vyhověli, Uh, tomu pravidlu, že akce ke stání může být pro 50 osob, tak běžce pouštějí po 50. <laughs> Jednu skupinu za druhou. To je chytrý, že jo? A nebo klub Cross, který nedělá volnou zábavu, ale natáčí studentský film. Tak já doufám, že všichni ostatní, kteří budou mít podobné nápady, budou mít trochu ohledy k nám, ostatním a nebudou to prostě dělat.